Já jsem Aki a vítám zase u dalšího Robloxe s Vendou. Jus. A dneska tady máme Dead Realms a máme se schovat, nebo jo. Prej se máme schovat. Rychle se schovej od zabijáka, někde tady bude, já nevím. Já nevím, kde se máme schovat. Hele, kdekoliv, on ale naším cílem jsem, právě se schovat před ním, no, ale nevím. Tady se nedá schovat. Takhle se můžeš jako schovat jako... Voda už je po mně! Aki! Jo, vidím jí. Jo, počkej! Ty mě může... Jo, hele! Tak dík za revive, Maki. Já se docela divím, že ona počkej, si toho nevšimla. Počkej, ale tohle to v nějaký hře bylo taky. Jo, bylo. Ale teďka vám řeknu, tyjo, v jaký, ale... Ale nevadí, ale taky to dobrý, jakože vlastně ve finále ty můžeš... Jo, a můžeš i sbírat penízky, jo, nějaký takový jako nazelenalý. Aha. Ale jakoby nejsou to peníze, ale jsou to... Jak to říct? Takový jako lepky? Lepky? Zelený. Jo, je to divný, ale já jsem teď třeba sebral 3 a už mám $60, jo, za to. A nevím proč, ale proč mi to ukazuje, že mám 3 viny? Když jsem tuhle tu hru nikdy v životě nehrál. Já taky. To je trošku divný, ne? Fakt jsme to nehráli. No nehráli, nevím o tom, že bychom to hráli. Já tam jako si říkám... On nás vidí, teď nás vidí. Doha je. Jo, počkej, pojďme revivovat. A zraj! Aha. Já ti pomůžu, jestli teda voda za mnou nepůjde, jo? Ne, voda jde za mnou zrovna! V pohodě, už mě tady oživuje. Jseš mrtvej? Ne, nejsem, no teď už jsem, tak už se plazím. Ne, tak tentokrát už se neplazím. Já už jsem úplně mrtvej, takže když tě zabije po druhé, tak jsi samozřejmě mrtvá hned, no. Ale tak dobře, tak jsem chcípla opravdu. Ne, já už jsem to hrála, já ti říkám, že jsem to podle... Nebo nehrála, já nevím. Já myslím, že jsme to nehráli, ale tady tohleto právě to revivování už jsme taky někde viděli. To bylo v Survive the Killer. Tohle to právě není Survive the Killer. Tam to je, ale tady to není. Máme tady votování mapy a vyhraje určitě pizzerie. Teda spíš to vypadalo, jak kdyby to byl nějaký, nevím, prostě stoly od nějaký party. No, ono to je pizzerka z Five Nights at Freddy's. Já jsem si to vysala. Vím, že jsem ji už někde stavila v Roblox. a to nevadí. Jo, přesně tu jsem stavila, jako bylo to dobrý, ale nic moc. Že zrovna ty si tohle něco takyho stavila. Jo, donutili mě to hrát. OK. Jednoduše. Tady není zrovna moc kam se schovat upřímně. Koukám taky na to, no. Je tady hodně ventilaček, což je docela dobrý. Jsem na záchodě, pak na hnusném záchodě, tak tady nebudu. Vážně, zrovna u mě se zase musel spavnout? To si děláš ze mě legraci, ne? Jsem fakt v hnusný kuchyni. Dobře. Sakra. Máš tě? Má tě? Jo. Jsem ani nepostřehla, že to byl zabiják. Okej. Okay. Máš to? Jo, mám to. Nebo týpek tě zachránil. Tak dobrý. Že díky. Lekl. Budem tady nahoře. Je tam a někdo taky umírá. Dobře, tak já jdu pomáhat. Jak já jsem schovaný tam, jak je to pódium, tak přímo za tím pódiem jsem schovaný, takže vlastně... Doprčit, že já chci někomu pomoct, tak hned chcípnu. Příště jim nepomáhám. Příště nepomáhám. Tak vy to chcete udělat dobrý skutek a pak se vám to, že jo, vymstí. Takže no, příště nepomáhám. Jednoduše. Jen se podívat na Vendu, kde já tady furt kempím. No, já budu taky kempit. Tohle je prostě hra, kde musíte kempit. Jednoduše. Jo, no. Jako všichni lidi si se tady takhle, mě přijde jako, že jdou za mnou. Ne, vidí. Ale ještě tam máš dva, takže pokud u nich je... No co tím to teda vypadá tím pádem, že by za mnou nemusel, ale jo, je zrovna za mnou, že jo? Ano, kurňa. Jde za tebou. Ne. Mě právě vyděsilo to, že on jak nedělá žádný zvuky, tak z ničeho nic se tam objevila, vlastně jsem byla mrtvá, jo? Skvělý, já jsem teda tím pádem taky mrtvej, no. Tak to si děláš legraci, ne? Hodně vás tam je mrtvejch. Velmi pěkně. Oh. Kluk tady chtěl pomoct a bohužel se mu to taky vymstilo, takže taky určitě za chvíli bude mrtvej, ano. Zemřel jsem. Zabiják vyhrál, no. Rádi, příště nepomáhám, kempíme a kašleme na ostatní.
Jo, budeme to je to nejlepší. Hrát sami za sebe. Budeme hrát na srabáka. Jo, teďka si říkám, lidi, já si musím vyčistit klávesnici, mám ji pěkně zabordelenou nebo zaprasenou, no nevadí. No, fuuu. Jo, fakt dobře. Je to nechutné. Pojďme na Asylum třeba, no ne, všichni dají ten playtime zase. Ne, dobrý, Asylum, prosím. Protože, jakože blázinec by byl dobrý, protože ten playtime už jsme měli, tak blázinec by mohl být lepší, ne? Já si myslím, že to bude hodně dobrý. Nevím proč, ale našel jsem na lobby no. Tady malou opici. Malou opici a líbila se tím? Já nevím, ona prostě byla. Prostě tam byla, hele vozíček. Tohle to je dělaný do toho stylu jako Outlast, viď byl. Nevím. To sakra furt bylo, že přemýšlela jsem, ne? Jo, jasně. Takže když uslyšíte někdy v životě lidí takovýhle zvuky, že tak maky přemýšlí. No, samozřejmě. Ale jsem tady teda zakempená mezi hodně starýma hrustýma těma. Krabicema. Ne, to jsou jak pračky, fakt jako hodně hnusný pračky. Pračky. Ježišmarja, jsem slyšel nějaký zvuk. Jo, taky jak týpek mluví. Jo. To bylo docela creepy. Bylo to fakt divný. Mně přišlo jako kdyby to bylo za rohem úplně. Jo, přesně. No, já jsem na posteli. Já jsem přímo tady u ventilačky, že kdyby náhodou, tak tady mám ventilačku, kde můžu zdrhnout. Já nevím, právě taky, teďka no. V té druhé místnosti, protože si to nepamatuju. Ale zatím to vypadá velmi nadějně, že bych mohla i přežít možná. Sice jako ono se to nezdá, ale ono vlastně ty 3 minuty jsou fakt dlouhý. Teda, je to pečně dlouhý. Počkej. Ne, dobrý. Už jsem si myslel, že tady, on je tamhle v dálce, viděl jsem teďka tam, že no camping, no. Jo, počkej, jo, tamhle vidím review. Sakra, ona svědí. On tě vidí? No všechny nás vidí. Jo a jo. Kurňa. V pohodě? Doprč, to on může i tou ventilačkou. Jako fakt. No tak to není moc dobrý, já jsem myslel, že nemůže. Jo, může. Nechce, aby mi někdo pomohl. No dobře, tak já ti jdu pomoct. Kde seš? Vzadu úplně. Úplně vzadu? Jo. A nerevivujete se tam najednou? Ne, tam jsou ty dva, já jsem právě ta třetí, která je úplně v prdeli. Jo, tak počkej, já ti jdu pomoct, tam běžím tam. Já jdu tady do místnosti, jo. My jsme měli intimča. Spása! Přichází spása, Maki! Intimča tady budeme mít. Dobře, jdeš tady. Mám tady kulečník. Nazdar! Čus! Jsem u tebe. Dík, aspoň to ro... No prčic, tak jsme přišli. Osvítím si na tebe. A, hele, tady jsou ještě peníze, tak já si vezmu. No děkuji. Jo, já jsem jo, tady aha. Na knihovně. Já jsem si celou dobu myslel, že dostaneš třeba 10. No. A dostaneš jako jenom jeden coin z toho, to je fakt na prd. To je velmi výhodné to brát, rozhodně. Jo, hodně. Příště to budu brát častěji a víc a ve větším množství. To teda. Ani nevím, kdo to je, co to je za zabijáka, nebo nějak jsem to nepostřela v té rychlosti. Já jsem teda taky nikoho neviděl ještě to poslat, takže taky nevím, těžko říct. Já sice jo, ale v té rychlosti jsem to fakt nepostřehla, jako kdo to je. Jako co si budem celkem, ty 3 minuty jsou taky dlouhý. Fakt dlouhý. Hrozně dlouhý, sice, musím hrůza. Se nechat, že asi i tahle mapa je dost veliká. Navíc si vím, že každou místnost jakoby musíš... Je zajímavý, že teďka jo, vidí, kde spe. Já se vlastně můžu koukat takhle, jestli ke mně jde. Jsem úplně zapomněl. Já si myslím, že už jsem tuhle hru fakt hrála. Tuhle jo, já nevím teda. Asi jo. Tak to jste musela hrát právě asi s někým, no. No určitě, ale to už bude jako třeba rok nazpátek, bych řekla. Ale jsem stále jako schovaná, myslím si, že nás je tady celkem málo, nebo asi 3-4 max. Jinak všichni umřeli. Já právě nevím, já jsem zatím teda moc nikoho neviděl, že by tady jako někde byl kolem mě, no je to pravda, že jich tady jasně bude málo. Tam někdo je mrtvý jakoby v podstatě, nebo leží tam. Je jinak úplně na druhý mapě. Jak máš procent? Jakých 20. Já taky. Tak by byla třeba možnost, že bychom mohli být potom příště?
Umím. Bylo by to celkem fajn. Ou, přežili jsme. Co máme čtvrtý vin? Je zajímavý, že předtím, když umřeš, dostaneš 10 coinů a když přežiješ, dostaneš 15. Jo, možná se vyplatí se... umřít, ale... No, právě, mi to tak přijde, ty úplně zbytečný. Trošku. Je tady celkem jako velký, se, hele, farmhouse. Ten jsme neměli, no, farmičku bychom mohli dát. No tak tam klikni, ne? Jsem tam. Na to klikl, dík tomu to nefungovalo, aha. Já, bude to? Nevím, to je jako celkem dost velký lobíčko, takže si tady můžete aspoň projít. A tohle jako co? Rainbow. Ne, fish. Tak bude playtime, to si až nechci. Škoda, tam je zrovna, tam se nedá moc schovat, což je škoda. Jinak killer je dost divný jméno. Jo no, musíme se maky schovat do krabice. Do krabice? Tak a proč jsem se vlezla do té stejné místnosti jako předtím? Já jsem ještě předtím nebyl. Já asi hezky, do té hlavní místnosti nejdu, protože to minule jsem tam byla. A právě. Ona se pohybovala jenom v té hlavní místnosti. Já budu tady za rohem, budu koukat jakoby směrem ven, abych to když tak furt neustále kontroloval, jestli náhodou jde nebo ne. No jasný, budem takhle koukat přes ty dveře, jo. Sice je tma, ale to nevadí. Právě. Budem takhle kempit a koukat ven. Aha. Myslíte, že splývám s tím červeným, ježiš, můžeš vypnout tu baterku? U tady furt s tou baterkou, co? Jo. Jak dement. Já trochu splývám s tím sloupem. A jo. Ale a myslíš si, že trošku. Bys tě nevšimla? Já, ale počkej, hele, ty se můžeš zakempit tady nahoře, vidíš to? Jo, já jsem to zkoušela, ale já jsem se tam nevyskočila. Já to zkrát zkusím. Já jsem respektuje takový to jelito, který prostě to nesládne. Hele, jsem tam. Skvělý. Musíš právě přes ten regál. Dobře. Tak. Zkus to schovat. Jo, dobrý, jsme zakempení. Ano, kde jsme? Vlastně i tenhle ten vláček tam byl, myslím, že v té hře, ne? Jako v Origo? No. No v originální hře je, no. No, ne, já jsem tady, jak jsme hráli v Robloxu, jak tam byl ten kód, že jo, podle toho vláčku. Jo. Ježiši, to si nějaká parenka nezabíjí. To zase zpívá. Aha, a já se tak trochu jako posouvám na tý, polici. A to nic nedělám, jo? Jako, vážně? Jako fakt, teďka jsem úplně v rohu a hejbu se furt trochu, jak jsem bagla, že jo? Jasně. Jinak tady je prostě blbý, že jako nemůžete tu kameru vůbec úplně totálně nejvíc oddálet, že prostě nevidíte, kde ona je. A navíc všude to zní, že hned vedle vás. To je pravda, no. Bylo by to fajn, kdyby to bylo jako nějak jinak udělaný. Mhm. A? Že by byla někde blízko u nás? Sakra, u nás. Jo. Někde běžíš blízko? Pryč? Ne, zůstávám. A proč jsem teda viděl tvůj skin, jak někam utíkal? To jsem nebyla já. Aha, tak proto já jsem si říkal, že Maki, kam jdeš? To jsem nebyla já. To je dobře. A? Zase běží směrem k nám někde? Je blízko, podle mě za touhletou zdí, kde jsem já. Je to možný, tak mi to přijde, že to je hodně blízko, ale teďko to třeba neslyším vůbec. Tak ne. Ale teda minuta a půl, ježišmarja. Hej, proč tady třeba taky nejsou ani dělený questy, abyste mohli dělat questy nebo takhle? Že jako třeba Survive the Killer, Survive the Night, prostě, že se zabavíte vlastně během toho času, nebo i klidně to Free the Facility v podstatě, nebo Piggy. Zabavíte se během toho času, kdy čekáte. Je pravda, bylo by to lepší, no. Tady jako fakt jenom čekáte. Jo, běží to sem, Maki, je to tady. Běží. A kouká no, jenom. No, já jsem zrovna chtěl teďko říct, jestli teďko bude fungovat naše pastička, jakože jsme schovaní takhle nahoře. Sakra. Jde to po tobě? Jde to po mně. A dostal tě to? Sakra. Jo. Takže ona může skákat taky jo nahoru, jo? Tak to je sviňárna. Ne, nechoď po mně. Běž pryč, tak já jdu. Onem, jdem pryč. Utíkáme. Týpko, zachrátím. Jo. Zrhla jsem, očividně jo.
3 sekundy, zvládnem to. Good. Máme to. Ano, vyhráli jsme. Ježiš, tohle ale teda bylo fakt jen tak, tyjo. Malinko, malinko, ale já bych to asi tady ukončila. Sice mám už 25%, ale už se mi nechce čekat další ty 3 minuty, které byly dost umorný, takže asi tak, doufám, že se mi to líbilo, ale mám radši hry typu Survive the Night a tak, asi bych si to možná dneska zahrála. No nic, mějte se krásně a čus. Čus.